Honzíku! Poprůšvihu ve městě? Pražáci. A jeďte, kluci, opatrně. Opilý řidič, veselý vrah. Se potřebují zašít na venkově. Aspoň, že nám vydržel ten burčák. A objeví krásy Moravy. Teda takovýho pašáka jsem ještě nebyl. Blašá. Se vším všudy. Krištof Hádek v České komedii. Ten nejlepší, co jsem kdy byla. Bobule. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.